už není je. A je ho tam víc, takže ho tady vybagruju. Ještě tamhle. Tak. A tady jedna jeskyně, kterou můžu prozkoumat, ať není slepá. Aha. Tamhle ještě jsem nebyl. Železo, železo, halo. No, aspoň zlato. Už jsme asi došli. No to zlato mám vlastně jakoby navíc, takže... Už bych to dávno měl, že já jsem potřeboval jenom 5 staků. No, takže já už můžu pomalu začít mířit nahoru. Ještě jenom tak cvičně si to tady projdu. Říkám v obří jeskyně. Tamhle jsem nebyl, takže se sem ještě podívám. Abych mohl vjet tou vodou nahoru. Abych byl vejš. Jak tam blbne. Neumí vylíst, jo. Pau. Jau. Člověk mu dá výchovný pohlavek. On se z toho zpamatuje, ještě útočí. Tam je taky nějaká tma. Ale já už... Já to jde slepý. No teoreticky... Já už nepotřebuju teďka sbírat železo. No, ty jsi ale tupej, viď? Kdyby si chvíli počkal, tak já tam stejně nedošáhnu. Au, co to? Kde jsi tady vzal? Tak. Nepotřebuju železo už. Ale možná ho budu potřebovat. Třeba jsem to spočítal blbě. Rozhodně takovou dálku zase nechci. No i když to nebyla zase taková dálka, že jo. Tak, nový louče. Vede to nahoru, takže je to dobrý. Zase, podívejme se. Tady je úroda, ale... Ježiši Maria. Tak. Hotový železa, tak se mi to líbí. Hotový železa další. Už mám 9 želez, to znamená jedna kostka. Tak. Pokračuju nahoru. I když já jsem chtěl vyjet tou vodou, to by bylo rychlejší. Ale tady se ještě něco nabagruju. A sakra, jsem plnej. To bude slepý, to je jasný. No jo, to já to znám, tyhle slepý chodby. Takže sice vrátím, vyjedu vodou nahoru, vykopu se nahoru, vyrobím loďku, odjedu domů, dám smažit železo. Vzal jsem to? Nevzal. Ale ono z něj vypadlo železo. Zombíci tady nosejí, máme vypálený železo. Hele, tady je taky. Tady něco šlo. Kdy tudy jsem šel? Jsem tudy musel jít jenom ze zdola nahoru. Kdybych šel tudy, tak to nepřehlídnu. To byla taková hromada. Tak, ještě tady bylo. Tak, kde je ta voda? Támhle. To tam takhle střihnu. A jedu.
A jdu rychle. No, už ne. No, nic nevidím. O. A teďka se musím dostat. No, jsem si moc nepomohl. No, já se vykopu. Ale vykopu se tady skrz tohle železo, když už. Aby to nebylo jen tak zbůh darma. Který nekopal pánu bohu do oken. Tak. Jak jsem vysoko? 31. No. A tam byly ty velké kopce. To... Ježišmarja. Se kdo ví kam. Už tady se není vidět. Drží. Slyším vodu. Doufám, že se zase nevyhrabu někam do oceánu. To bych nerad. Samozřejmě. Já tam netrefím. Doprčic, doprčic, doprčic. To není dobrý. Musím zpátky. Nadechnout se. Zvládnu to. Už vidím texturu. No, asi mě to trochu přidusí, no. Ne. No. Přesně. Haha. Tak, teď vůbec nevím, kde jsem. Ale nějaký ty. Že bych tamhle z toho se dostal až sem. Bude asi ono. To je zajímavý. Teď je normální obzor. Bílej. Vlezu do vody. A stmavne to. Stejně jako když sednu do vozejku. Vylezu. A je to zase světlý. Divný. No. Já se najím. Podívám se, kde jsem. Jsou nějaký souřadnice. Asi tisíc, jo. Musím sem. Tímhle směrem, tím nejblbějším, počkej, to je nějaký šikmý, ne, takhle. No, tak to nemůžu na lodi. Jdu pěšo. Tisíc kostiček, to je sranda. To tady přejedu přes tyhle pláně. Louk. Nazdar. Doufám, že tady nežuchnu nějak úplně trapně do nějaký lávy. To by bylo hodně blbý. Aha, no, je to docela i možný. Ježíš, takovýhle blbý to... Musím koukat pod nohy hlavně. Vysmáhnu 900 kostek.
tam žralo. Sedmset. Kráva. Už mě nezajímá. Tamhle bude moře, jo, správně. Na to nasednu. Já nemám loď, musím si ji vyrobit. Tak. A tamhle bych se rozsekal. No, možná bych se nerozsekal, ale... Rozhodně. Radši si postavím krafťák tady někde. To je nějaký takový neznámý prostředí, neznámý tvary. No, jasně, to už umím. Musel jsem si zase vyzkoušet, jestli jsem to nezapomněl zahazovat věci. Tak teďka potřebuji vytvořit krafťák. Já nemám prkna a nemám místo. Co zahodím? Šutry. Takhle. Další šutry zahodím. Tak, teď potřebuji loďku, na to mi to stačit nebude samozřejmě. Já to předělám prostě všechno. Tak, a můžu vesele. Že si to tady... Označím. Jeď! Co to je? No, vypadá to jako štěrk. Tak, a domů. Někde tady bych měl začít poznávat věci. Doufám. Když mohl bych to vzít nějak takhle, aby se odečítali v oboje souřednice. Co to bylo? To se jenom vykresluje blbě. Já nic nevidím, když tady přede mnou se to vykresluje pár metrů. Možná kdybych zastavil. Počkal, až se to vykreslí, se to uráční. Taky neznámý, to není ani ten druhý ostrov, co tam mám vedle sebe, ne? Moc kopcovitý. Sakra, co je tohle? Vypadá líp. To je nějaký takový. A jo, to už je moje. Tam už je to osvícený. Takže já takhle objedu. Už bych dávno měl všechno vidět. Tak dělejte. No. Prosím. Tak, zabrzdím. Ale co když tady takhle sjedu. Co to udělá? Sjede to taky. Já se musím vyplavávat. Tak. Zombo neotravuj. Teďka mám... Důležitější. Mně dojde uhlí. Zase to nedělají srandu, já ještě budu muset jít na uhlí. Tady už ho nemám. Mám. A mám uhlí, že nevím co s ním. Tady rozdělím.
15, 21, 16, 21. No, ještě tady mám dvě hromádky. 7 diamantů. Já bych potřeboval štěpec. A co mi v tom brání? Nic. Je, to jsem nechtěl, jsem se uklik. A zrovna tady nebyly obludy a sežralo mi to příkaz. Tak. Další pec, šoupnu tam asi železo, ať neřeknou. No. Dobrý, takže diamantem bych si mohl opravit meč. A tady jsem udělal nějakou blbost. No, mohl bych, jenže já nevím, když bych enchantoval tenhle, jestli by to vůbec šlo. Jestli by ta hmyzáková záhuba nezmizela, kdybych tam dal ostrost. Nebo nerozbitnost. To je zbytečný. Já si to prostě opravím. A krumpáč. A nerozbitnost je tady něco na krumpáč. Ostrost to bude na síla, nerozbitnost. Už tam mám. Tady asi nic nemám na krumpáč. Účinnost třeba. No, nemám. Pět levelů. Jo, to myslím, levely jsou stejně na nic. Takže to mám opravený. Tohle se taky opravím. Za 3. Tak. Ty vrátím. No a no tak když já používám tady, to jsem tu ostrost a nerozbitnost zbytečně vyplýtval na tohle. Na tohle má zase větší útok. Ještě bych na to mohl dát, tady jsem něco měl. Síla 2. Síla, co to je síla? To je na luk asi. Nerozbitnost a ta ostrost. Ten nemá nerozbitnost. Jak je to možný? No. Brana, obrana, odražení. Něco jsem chtěl udělat. Síla 1, ostrost 1. Ostrost 1. Ostrost 3. Ostrost 2. Ostrost 3. Asi potřebuji diamant. Nebo něco. Než sem vlezu, dám si sem. No, nepotřebuji diamant. 14 to stojí. Co z toho bude? Kulový. No, tak jsem to udělal dobře. Je mi záková záhuba moc nejde vylepšovat. Co když vemu tenhle? Ten má ostrost 2. Mám ostrost 3, 10. Tomu dám, ať je sranda. Tak. No. Nerozbitnost 3. A tady to nemá žádnou nerozbitnost. To bych mu ještě mohl nějakou dát. Když jsem měl nerozbitnost 1. Víc ne, myslím. Ne. To bych mu mohl dát, to by na něj mohlo fungovat, ne? Jo. Na 14, jo. Za nerozbitnost 1. No tak, stejně mi to je na prd. Tak, a stejně si teďka mu tenhle jiný. No, tak co máme tady?
Tohle si schovám. Tady z toho bych mohl udělat zase nějaký dynamity. A na to potřebuji písek. A dělalo se to tak, že tohle se dalo dost do rohů, aby toho bylo co nejvíc. Tohle čeho mám nejvíc, tak to se tam dá míň. Co je? Říkám rozděluj. Tak. Tři dynamity. No. Lepší než nic. Tak. Tak co tady mám dál? Nic. A tady už něco skončilo, tak bude pokračovat zase něco jiného. Takže střelný praxi hodím sem, tohle si nechám. Vozejkem doufám už nikam nepojedu. Hlína. Šutry. Tak, nic se tam nevejde. Maso. To mě nezajímá. Nejde. Nejde ještě něco, co bych tam mohl přidat. Hlína nejde. Šutry jsou všude. Co je tohleto? Kámen. Jo, vypálený kámen. Dobře. Tak, tady se dělá zlato. Ještě chvíli bude trvat. No, abych si to mohl zatím požrat. Zatím tady něco vyrobit. Osm, z toho už nic neudělám. 27, tak budu to tam rozložit. Moment. Jo, dobrý. Jsem se lek, aby mi nezmizely ocenění. Tak, kde jsem to skončil? Tady musím udělat tenhle okruh. Ale, jo, tady to ještě nemám dodělaný. Tady zatím pod tím už to mám. Takže takhle. Tak. Tak a teď už mi zbývá jenom tady ten, tady ta jedna řada kolem dokola. Tak raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Už jenom šest. Doufejme, že to bude fungovat. Už jenom šest. Šest. Dělejte. A tady nějaký zlato? Dvě. Ale. Tady nechám a to udělám ze želez. Vyčuhovalo. A to byl ten roh kostky. Tak raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ohoho! A je to tady. Regenerace, ale to už asi funguje automaticky. Síla regenerace, vyšší skoky, dva.
Vzdálenost. Počkat, proč mi to zmizlo? Jo, takhle, aha. Rychlost 2. Spěch 2. Je, já si vyzkouším tady to kopání. No, automaticky. Já to zase musím zaplatit. Vyzkouším si kopání. Jako nechápu, proč bych tady měl platit diamantem. Nebylo by to třeba potom lepší. Kdybych zaplatil tímhle, tak by to bylo třeba ještě rychlejší. Ale to tady nikde nic nepíšu, to je určitě úplně stejný. Doufám teda. Tak. Takže mám teďka normální spěch, jo. Mám mít spěch 2. Já to musím zapnout, jo. Jo, jenom jedno z toho. Síla. Síla 2. Spěch 2. Tak. Musím zase zaplatit. Spěch 2. No, nevím. Co tohle to? Jo, to už je lepší. To už je znát líp. Ještě bych tady mohl vyzkoušet ten skok 2, jestli vyskočím ty dvě kostičky konečně. Jsem tady. Tak co to je? Vyšší skoky. Funguje to? To nemám zaplý. Jak to, že tohle je tady to? Já to nemám zaplý takhle. No. Dva. A teď. No konečně, vyskočí to dvě. Hihi. Tady snad. No jo, a tři to nevyskočí asi. To je někde tři kostičky, abych nemusel kůtat. Nevyskočí. O, ty dvě. A ještě si zkusím tady tu sílu. Sílu 2. Síla 2. Ukáže mi to tady? Ne. Síla. Počkat, síla. To je na to, ne? Na luk. To není na meč. Škoda. Ale můžu to vyzkoušet. No, nevím. Kde je tady někdo ještě? Zkusím meč. Pavouku, pojď dolů. Jedna rána, i když nemám mizákovou záhubu. No, takže. Ještě bych potřeboval se vyspat. Tak. Teď se podívám na ocenění. Pokochám se. Tohle bych si mohl ještě vygooglit, jak se dělá. To musím určitě vyrobit 10 zlatých jablek a dát je kolem diamantu, nebo nějaká taková opičárna. Ale na to se můžu vykdáknout. Kdyby tady měli u toho recept, tak bych to ještě udělal. Nemaj, nazdar. Nebudu přece opouštět hru a googlit si, jak se má hrát. Takže. Chtěl jsem něco.
Jo, chtěl jsem se tady připravit na smrt.